Ahoj, rád bych vás pozval na zahájení projektu Ulice si hraje, plníme si sny. Přijďte 11.10. do Česk Arény na hokej. Přijďte 11.10. na Karlovy Vary, kdy se dozvíte mnohem víc o projektu Ulice si hraje, plníme si sny. Je tady 10 000 míst, tak je koukejte zaplnit. Mějte se. Čaute, sme kapela Jamestown a radi by sme vás pozvali na zahájenie projektu. Ulice sa hrá, plníme si sny. 11.10. Príďte, zaplníme Česk Arénu. Bude tam veľký hokejový fight, Pardubice a Karlové Vary. Tešíme sa na vás. A my tam budeme aj hrať.